Tak, já vás vítám u dalšího videa. Teď tady máme takový talířek, pak tady máme, budeme mít tady takovou bálku, tam se budou dávat tenhle talířek, nějaká lepenka, jde mi to upadlo. Pak tady mám takovou žíčku, tady mám nějakou ty matanici, ježiš, mě to tak spadlo. No, ale no, jsem takový šéf kuchařek, můžete si to přečíst. Počkejte. No, načepí to tam taky mám, vypadám jak blbeť, jo. No, a pak až se tohle postaví, tak do toho dáme ty serepetičky. Teď tady něco sněm. Fuj, to bylo hnusný. Převařit! Jak to, že tady dělá nějaký ten pes, když nemá být v kuchyni? Kurňa! No, tak máme tady bordel. Ach, můj bože, to jsou kuchaři. No, teď to tady musím pozbírat takovým. No, a potom jsou tam návody. Tohle to v tom všechno je. No a potom, až budeme postavený tenhle návod, to je ten návod, z tohohle, no, tak do toho dáme ty serepetičky. No, to je něco moje z tu vyšlestu. Neřešte to. No, a tady mám Dudu od miminko. No, a jinak se koukáme na gamera. Ježiši, mě to upadlo. No, a jinak máme v tom propisku. No, to znáte, kuchaři. Převaž to, teď to je slaný, prosím tě. Ukaž, já to ochutnám. Teď to je, prosím tě, slaný, uvěc tím. No a doufám, že se vám tohle video líbilo. Kdyžkát napište na komentář. No a kdyžkát můžete něco vyměnit. Je to v peny. Napište nám, kuchařím. A to je všechno.